Každopádně ještě jednou já vás zdravím, vítejte, ahoj všem, nevím, jak mě bylo na začátku slyšet, takže ještě jednou vás zdravím, vítám, vítejte, vítejte. Ahoj, dneska si zahrajeme hru Rollercoaster Tycoon 3, což je taková moje guilty pleasure, protože já jsem tyhle ty hry miloval. Kdysi dávno, už jsem před hodně dlouhými roky hrál jedničku, kterou jsem, to ani nevím, jestli jsem ji hrál, dohrál nebo nedohrál nakonec. Ale každopádně, tohle je teda trojka, takový trošku pokračování. Dvojku, ani nevím, jestli jsem někdy člověče hrál. To bych kecal, jestli jsem někdy hrál dvojku, já myslím, že si se nemailím. Teď už vůbec nefunguje to zeslabování. Už. Jestli jsem někdy hrál dvojku, to nevím, já myslím, jestli se nemailím, tak dvojka byla jako jednička, jenom tam bylo víc atrakcí, ale hrozně nerad bych kecal. Každopádně, tady tohle je náš park, jo, scénaria jsou hezčí, tady prostě máme jenom zelenou plochu, je to prostě udělaný jako, sandbox, ale já nechci sakra unlimited money v tom sandboxu, skurde. Já měl za to, že tam by v tom sandboxu se dávalo nastavit. Vidíme ještě, když já tady dám teda career mod. Jo, tam ještě byl ten podmorský svět ještě a ty divoký zvířata, no. Tak si dáme teda novou kariéru, no. Vítej mě na kanále, vítej u mě na streamu, vítejte, ahoj. Si budu muset dát hol kariéru, no, nedá se nic dělat, protože prostě já nechci hrát s namzenýma peňauzema. Aspoň víte, jak to je hezký, že tam jsou nějaký předpřipravený ty levely a jak ta hra vlastně potom vypadá, když to je hezký. Jo, že ta zelená plocha, jako to než vyhezkáte, tak to chvíli trvá. Tak. Naším základem je, aby jsme měli 400 hostů v parku a měli bychom mít cenu parku 20 000 dolarů. Tak, tady jediné, co se nebudu moc zvyknout, je, že v pravém tlačítkem myši se neotáčí kamera. Tak, co tady máme? Máme už tady nějaký atrakce. Máme tady tenhle ten, jak ono se to jmenuje, čověče. Tyjo, já budu muset hodně vzpomínat, ale teda fakt jako hodně vzpomínat na ovládání. Jo, ještě hudba hraje jenom, když to oddálím, no to je skvělý. Tak, zkusíme tady udělat nějakou atrakci, nějakou takovou tu jednodušší zatím jenom. Kterou bychom tam tak dali, čověče, water rides, hele, tady jsou ty jednodušší, ty jsem přesně hledal. Tady třeba dáme... Jo. Já budu muset hodně vzpomínat na to ovládání lidi, ale věřím, že to nějak, že to nakonec nějak dám. Jo, třeba tyko jako vzpomeňte si, jak se otáčelo, jak se otáčela atrakce, když ji chcete postavit, jo. A je na to přímo tlačítko, klávesová zkratka jako třeba R. Proč by jsem dával nějakou klávesovou zkratku jako třeba R, že jo, jako z jakého důvodu, že jo. Proč by to dělali? Já tady docela málo místa, takže bychom to dali tady třeba. A dáme to takhle tady. Šup. Tak musíme tam postavit vstup a výstup. Teď si tady vezmeme frontový chodník, jak já tomu s oblibou vždycky říkal. A tady dáme tu klasickou cestu, já bych tady rád, ale přesně tu, co tady máme. Jo, super, on se dokonce i na základě toho hodí pod barvení té atrakce, což je super. Tak. Ještě ta atrakce se nějak musela, jo, ona už je tady rozkliklá vpravo. Já jsem zvyklý z těch novějších her, že to vyskakuje jenom uprostřed obrazovky.
Tak, hele, atrakci otevřeme, aby už tam mohli lidi. Tyhle ty atrakce se nemusí testovat. Pokud děláte nějakou svoji atrakci, tak je dobrý dát oranžový světýlko a otestovat ji nejdřív. Tak, ještě tady koukneme na nějakou cenu. Tak, můžeme tady kouknout, na kolik mají čekat lidí, aby se to rozjelo. Co začneme úplně dělat? Nebudeme, dáme tady minimální čekací doba 10 vteřin, maximální čekací doba 120 vteřin, klidně nechme. Kolikrát se to má otočit, tak tím nechme jenom jednou, když tak, kdyby se to lidem líbilo, dáme dvakrát a trošku zdražíme potom. Ale, hele, co já vůbec nevidím cenu. Tady je pricing, že jo? No jasně. Uvidíme, co si o tom budou myslet za chvíli. Počkej, tak, ne, dobrý. Už druhou. Jo, uvidíme, že máme hned plno na tu atrakci, což je super. Tuto je dobrá atrakce, ale tohle. Co to máme za novou atrakci? No, zatím ty lepší atrakce úplně na ty nebudeme mít zatím rozpočet. Máme 9000 dolarů. Ono se to zdá, že to je hodně, ale ne, není to moc. Tak, samozřejmě taky musíme mít nějakou údržbu parku. Máme zatím jednoho inspektora, ten je povinný, ten vlastně potom schvaluje nový tratě. Máme jednoho mechanika a jednoho uklízeče. A co já bych teďkon hrozně moc rád udělal je, že já bych tomu uklízeči tady rád udělal ťapičky, kudy on bude chodit a kudy bude uklízet. Ačkej, jak ono se to dělalo. Takhle, tady dáme ty ťapky. Jo, takhle mu můžete udělat ty ťapičky, kde on bude uklízet, co bude vlastně udržovat. Jo, že tenhle ten uklízeč bude uklízet tuto tu část našeho parku. Tak, ještě tady ten vstup mu dáme. Jo, teď jsem to ubral nechtěně. Tak, a já rovnou ještě najmu jednoho uklízeče. Počkej, to jsem nechtěl. Tak, tím takhle dokončíme a já ještě najmu jednoho uklízeče, který mu dáme tuhle tu druhou část, hlavně tady, u té horské dráhy, tam lidi budou blinkat, když z toho vylezou, že jo. Mimochodem, co taky pomáhalo vždycky v těchto těch hrách, ale já bych nedal ruku do ohně za to, jestli to ještě furt funguje, jo. Ale vždycky fungovalo to, že bylo dobré dát lavičky u výlezu z těch horších atrakcí, že vlastně ty lidi tam potom vlastně tolik neblinkají, že jo, když si můžou hačí. Tak ještě bych rád nějaký trash bin. Klikáme, tak. Dáme tady ještě občas někde nějaký koš, aby nám tady nedělali, jo, tady zrovna je. Jo, takže pravý tačítko myši ničí všechno, včetně cesty. Výborně, to je dobrý vědět. Občas tady nějaký trashbiny někde máme. Tady bych taky někam jeden dal. Tady taky. Třeba v jedničce si pamatuju jednu hrozně hnusnou věc. Třeba tyhle ty koše a tak dále nešlo dávat na ty šikmí nahoru, na to se nedalo stavět. Nevidím důvod, proč by tam nemohl být koš. Jo, já bych viděl důvod, proč tam třeba nemůže být lavička, jo, ale proč by tam nemohl být koš na té šikmině nahoru, to mi hlava nebere. Tak se tak tady dáme, že jo, lavičky. Tady taky u toho výstupu dáme lavičky, kdy se jim udělalo nevolno. Tak tady můžeme dát ještě jeden trash bin. Tak. Co samozřejmě taky lidi mají rádi, je, že mají taky rádi nějaký stánečky, že jo. Musíme tady udělat teda nějaký ňamy ňamy. Hrozně mě to, že tady není nějaký, já se musím podívat, jestli tady není nějaký tlačítko. Nějaký tlačítko na otáčení, my neříkej, že tady není nějaký tlačítko na otáčení. To mi neříkej, ty kokos. Rotate map je Q a E, výborně.
To mě je hodně platný. Když můžu otáčet mapou. Fakt prostě, když budu potřebovat cokoliv otočit, musím najít do toho levýho spodního hru. Já jsem zapomněl, jak tyhle ty staré hry měly špatný ovládání. Jinak tahle hra byla nedávno na Epiku. Kdyby si náhodou někdo chtěl třeba zahrát, tak mrkněte. Třeba jí máte, že jo, taky. Už tam slyším, jak tam někdo zvrací, já to slyšel. Tak, tady to trošku takhle vyrasím. Dáme tady pár stánků. Musíme jen tam dát i něco na pití. Oni ty lidi taky samozřejmě vám potom budou dávat nějakou zpětnou vazbu. A my nemáme tamto, my nemáme tady to. Takže vždycky je dobré, aby ty lidi měli veškeré takové ty základní služby. Na samozřejmě jedna z těch základních služeb je informace. Ty jsou velmi, ale velmi důležitý. Někde většinou by měly být poblíž vstupu do parku. Ty lidi se vám potom nebudou v parku tolik ztrácet. Jo, protože si můžou v informacích... samozřejmě jsem mačkal... Jsem mačkal, že jo, to... Erko na to otáčení, že jo. Nečekaně. Ale možná ty informace... On tady vlastně nejde přesouvat, co? Já ty informace dám někam jinam. Je hrozně divný, jak je ticho, dokud nemáte odzumováno, že nehraje ta hudba prostě. Ty informace semhle. Čiže já jsem měl za to, že ty informace jsou kolem dokola, že jdou i přes roh, že to nemá jako strany, no to je jedno. Tak. Samozřejmě musíme sem dát záchody. Toilets, ty jsou zrovna ze všech stran. Musíme sem dát bankomat. Jdem asi semhle. Jo, ten taky ze všech stran koukám. Nečekaně. Tady fakt není někde mův. Není, nevadí. Tak. Všechny ty atrakce samozřejmě, nebo ty stánky musíme otevřít. Ale hlavně s tím jídlem by lidi měli mít možnost si sednout. Mají to samozřejmě rádi, jako my všichni ostatní, že jo. Tak, otevřeme i bankomat, otevřeme i informace. Tady dodělám tu cestu, co jsem tady já od sásek zboural. A ještě tam doděláme nějaký... Balonky už jsem postavil, že jo? Takže tady ještě můžeme dát zmrzku. Hnedka ji otevřeme. A... První pomoc jsem ještě nepostavil, ještě postavíme první pomoc, tu taky otevřeme. Tak, jo, tady to bude takový to základní u toho vstupu, že jo, nakupte si, jo, utraťte tady co nejvíc peňauzí. A my se teda můžeme konečně podívat na nějaký ty úkoly. Tak, entrance fee je 0. Takže určitě co bychom měli asi potom... zavíst nějakou cenu vstupu, kterou tady mimochodem vůbec nevidím. Bude tady asi, že jo. Ne, to jsou půjčky. Každopádně... Zajímalo by mě, kde... Jo, tady. Cena parku, máme v tuto chvíli... $21,000 skoro. Kolik jsme to měli mít v tom úkolu? $20,000, to je super. A máme mít 400 hostů v parku, máme 306. Co to znamená? No musíme postavit ještě nějakou atrakci, která ty lidi samozřejmě přitáhne, že jo. Tak. Co pak jim tady postavíme? Crazy Golf. Dot Games, se sakra Dot Games. People sit and in and drive electrically. Jo, to je normální ten, že jo, normální autodrom. Podle toho popisku mi to teda přijde jako normální autodrom. Jistý si samozřejmě nejsem. Ej! Podle mě to je autodrom. Tak, tady uděláme vstup, tady uděláme výstup.
Tady postaví, jo, tam už je cesta. A tady musíme udělat cestu frontovu. Tak. Ještě bych to takhle udělal tě trošku delší. Tak, super. Furt mám tendenci mačkat escape prostě. Myslím, že můžete vybrat i barvičky. Ty atrakce, ukáž. Ještě nějaký světel, to předpokládám, že asi bude večer. Jo, to je ta druhá barva, aha. Cool, proč ne? Dragonblade, vítej, zdravím všechny v chatu, vítejte, ahoj. A zdravím zároveň i všechny na Twitch. Skoro zvuky té hry nejsou slyšet, a když začne hrát hudba, jo, tak mě skoro přehlušuje. A to jsem to přitom v tom nastavení prostě jako tady nastavil, jo. Uvidím, jak to bude teďkon, třeba to bude lepší. Wow, jak řvou na těch atrakcích se mi vždycky hrozně líbí. Tak, co je tohle to? Swimming pools, animals, closer. Je, co je tohle? To je fakt jako potápějící se loď jako atrakce. What the fuck? Počkej, to si musím přečíst popisek. Čem to bylo? Tady. Jo, to je jako klouzačka do bazénu. Musím k tomu mít i ten bazén? Už tam zase někdo zvrací, fuj. Tam jenom vždycky slyším, ne? Takže to bych to asi takhle otočil. Dáme to tady do tohohle toho rožku, asi bych to viděl. Počkej, jak tam teď dám ten vstup a výstup? Jo, takže k tomu potřebuji asi mít nejdřív ten bazén, co? Kde dám ten vstup a výstup? Nemám nejmenšího tucha. Když tu atrakci zavřu, kde se dělal takový ten vstup a výstup? Kde se to dávalo? Tady čus. Kde má být vstup a výstup je tady, že jo? Jo. Čím jsem to naklikl? Jo, tady v tom autíčku jsem to naklikl. Co jsem zase proved? Jo, ten výstup jsem dal pryč. Tak. Jo, musí to být do půl komplexu. Tak nic. Já myslím, že to má prostě jako součástí toho, že jo. Počkej, co jsme tam ještě mohli dát? Crazy Golf. Jo, to musím postavit jednotlivý ty jamky, tak to zatím taky ne. Jedině, že by tam něco už byly nějaký, čky, to často tam bývají už nějaký přednastavený. Ty očividně nejsou. Že jo, protože já si můžu udělat i to, že já si třeba můžu postavit, že jo, nějakou už hotovou horskou dráhu. Až se podíváte. Ty očky, ty kde to bylo, ty hotový. Tady to je, že můžu stavit. Já teď nechci, abych jako nějak rád už některou z těch, co už někdo postavil, ale ty jo, jestli to bylo, a myslím, že to bylo v těch dalších dílech. Nic
co dělám blbě? Já vím, že to tam stopro bylo, ale... Ha, tady. Jestli se nepletu, je to tato složka. Jo. To je ono. Tady se vlastně můžete vybrat. Už nějakou z těch, co někdo udělal. Vlastně vidíte tam, jo, jak to vypadá. Nebo ne někdo. Prostě vývojáři už řekli, hele, dáme vám tam nějaký prostě přednastavený. Jo, třeba tady ta junior. Třeba tady mám uzamčenou tuto z nějakého důvodu. Myslím, že tam řeší taky něco nějak řešil nějakým výzkumem, nebo co to tam tehdy bylo. Monorail slouží k dopravě lidí tady v této hře. Čekaj, co tam ještě bylo. Suspended. To je docela velký všechno, no. Ty jo, očkej, to chci vidět, jak to je velký. Ježiši Kriste, která pak vy jste. To je hodně velký tohle. Stojí dvakrát tolik, než mám. Stojí dvakrát tolik, než mám lidi, jo, kdyby vás to zajímalo. Takže na horskou dráhu můžeme zapomenout. Dopadně už nám chybí jenom 80 lidí a budeme mít splněný ten gól. Já jsem tuhle hru, tuhle tu neodevřel znova, že? No jasně, že ne. Tačky, co by se nám ještě tak mohli dát některou z těch menších atrakcí? Co je tohle to? Kočičky? Cheshire. Aha. To není tak velké, to bychom asi mohli i tady někde postavit, hele. Postavíme tady kočičky, já sice kočičky moc rád nemám, ale... Jo, proč si tak, a to musím ale udělat jakoby cestu nahoru k tomu. To by možná stálo za to postavit tady. To vypadá, že to i bude podobně vysoko. Jo. V tom pádě, že to je takhle vysoko, tak to postavíme tady takhle. Šup. Dáme tady takhle cestu, to je tadle, že jo? A je to tahle ta výška, opravdu tahle výška? Není to tahle výška. V tom pádě to musíme udělat... Jak ono to bylo? Počkej, tady se nějak dalo zapnout, takový to, abych... Abych měl takovej ten jiný mod stavění. A teď jak on se jmenoval. Ha! To je přesně ono. Znamená, teď on chce, aby to šlo nahoru. A bude to stačit, když to jak on srovnám. Das ist wenig! Tak ještě jednou. A tentokrát ale... Pořádně nahoru. Čekej, říkám pořádně nahoru. To tam ty lidi vyflusnou. A teď už to je ta správná vejška. Tak, a teď tam dám tuhle tu cestu. Na tu frontu. Tak. Doufám, že taková dlouhá fronta bude stačit. Vzhledem k tomu, že ten design je předpřipravený, tak by to mělo hnedka fungovat na první dobrou. Má to i pěknou barvu, že jo? Tak, akorát teda nevím, kolik tam bude vozů, já myslím, že vozů bude málo. Ani jich tam mít víc nemůžu, člověče. Dobře, jsem to pustil už. Vidíte to, jo? Třeba vždycky se v tou hrou trošku pomazlit a trošku to tady by to pořešit. Protože bych tam třeba měl jenom jeden vůz pro dva lidi. Jo. Tak. Jakou dáme cenu atrakce? No jeden je hodně málo, že jo. Na té atrakce jednou za čas třeba kouknout. Jestli vám vůbec ta atrakce vydělává. Protože tady jsou nějaký prostě provozní náklady. A pak jako zjistíte, že provozní náklady jsou dvakrát tak velký, než kolik vám vydělává. A třeba tahle stá. Mě průměrně vydělává 272 dolarů za hodinu a provozní náklady jsou 49. To je výborný, jo. Jinak tady někde je takový ten přímo ten seznam těch atrakcí. Aj, kušuj. To je, kolik jsem od té doby, co jsem to postavil, vydělal.
Ale tady to je jakoby potom ten odhad, kolik by to mělo být za hodinu. Nevím, jak tady běží rychle ten čas. Třeba tohle je delší dobu postavený. Jo, a tady toho říkám, je to jenom odhad. A tohle to je dobrý, jo. Na to, že tam ty lidi jako fakt chodí jako hodně. Fronta plná, hele. Fronta plná, zdražíme. Všude jsou fronty plný. Můžeme zdražovat jak drací. Jsem vůbec na to. To je hnus velebnosti. Žlutý felky na zemi jsou odpadky nebo zvratky? To jsou zvratky, ale měly by je vždycky během chviličky uklidit uklízeči. Tak máme dva uklízeče zatím na tu. Počkej, ještě kouknu na ty jich tlapičky. Tu ono někdy stačí, že vyjede jedna ta, ono chvilku trvá, než tam uklízeč dojde, no. Když dojede jedna atrakce. Když se každý z té atrakce tak jo, no. Přesně tak. Když to prostě chvilku trvá, než tam dojde. Koukneme určitě na ty uklízeče, kde to bylo tady. Dokonce jsou i uklízeči spokojení, to se málo kdy stává. Tak, tady to máme pokrytý. Možná, že tomu druhému uklízeči bychom možná mohli trošičku tady udělat, aby se to překrývalo v této tý části trošku. Protože tento zatím nemá tolik, my jsme ty atrakce všechny směřovali sem dolů, takže tady můžeme udělat, aby se to překrývalo. Tak. A možná by stálo za to najmout, jo hele, spoustu lidí je spokojený, počkej, jaký občas tady je, queuing, nečekaně. Dlouhá fronta. Waiting for group. To bude na tomhle tom. Na tý nový, tam ještě nic lidí není. Člověče, ty lidi vůbec sem dozadu nechtějí chodit nějak, jakože. Máme 336 lidí a velmi, ale velmi dobrý rating parku, což je super. Nic, zkusíme to trošku popohnat. A přemýšlím, jestli tady taky byl někde nějaký ten výzkum. Research, to víš, že tady byl. Tak, já bych totiž nějakou water ride rád. Tak, na stříbro potom budeme mít 500 hostů v parku a cenu parku 60 tisíc. Kde jsme tu cenu parku? Jo, tady. To dneska nedáme určitě už stříbro. Mamasko, vítej, ahoj. Hele, tady jsme ještě nedodělali jednu důležitou věc, co jsem předtím říkal, aby si měli kam hačí, že jo? Zároveň i nějaký ty koše. A ty teď ale už nebudu mít kam dát, podle mě, jak jsem to tady zapráskal lavičkama, kde to šlo. Dáme takhle křížem koše. Sice to není symetrik, ale to nevadí. Hej! Tak. Tady taky dozadu moc lidi nechodí, no. Co s tím uděláme? Tohle třeba jako nám skoro nic nevydělává, protože to... Si se to vydělalo jako touto profi docela dost. Jakoby... Lifetime. Ale... Ten odhad za to cenu nic moc, no. To asi zlevním, až tam ty lidi prostě chodí. A uvidíme, až tam ty lidi budou chodit, jak to bude. Taky si pamatuju, že tady někde šlo udělat. Taková věc. A to jakoby... Jak ono se to jmenovalo? Prostě jakoby zpromovat ten park.
ale nevím, kde to člověče bylo. Marketing kampaň, to je ono. A dáme to na tuto tu horskou dráhu. Jak ona že se jmenuje, tahle ta horská dráha? Se jmenuje. Zase vím, kulový. Kde je ten název byl, ty horský dráhy? Sakra, vím, že tady někde ten název byl, že se to dalo pomenovat, teď to nevidím. Sakru vždycky. High Flyer, nečekaně, kdo by to byl řekl, nebo jsem si fakt jistý, co je ono. Takže dáme to na High Flyer, dáme to na 2 týdny zatím jenom. Potom tady dáme semka. A to dáme na ty kočičky. Jak oni se jmenovali ty kočičky? Jo, tu už mají dost lidí. Tak dáme ještě jednu na High Flyer. Tak. To nám přitáhne lidi k této atrakci. Máme hotový tu měď. A už jedeme teda na stříbro. Teďkom by nám mělo začít proudit víc lidí do parku, mi se líbí, jak ty lidi přicházejí od někud. Tady jo, vidíte to. Jo, tady je i kampaň park, super, to je přesně to, co jsem chtěl. To vždycky stojí hrozně peněz, ale už jsme dostali ocenění. Tady nějaký nejbezpečnější park a tak dále. A to ještě nemáme ani žádného cistu poli. A to mě tak napadá, že bychom asi už pomaličku měli jedno security tady dát. A že bychom se tady taky mohli dát jednoho pana maskota. A ještě jednoho údržbáře uděláme. Tak, u maskota si můžeme zvolit. Jestli dobře pamatuju, co to bude. Takže tady máme pandu. A nebo z něj můžeme udělat sloníka, nebo z něj můžeme udělat chodící dýni, super. Ježiši Kriste, co to kurde je, ukáž to, točkej, to chci vidět zblízka, kde seš? Co to do pročous je? To vypadá jak z nějaký z příšerky SRO. Teď se ještě můžeme udělat. Ježiš, to je hrozně creepy. To ne. Žralok v teniskách. Hele, jak to ty lidi baví, jak tady před tím poskakujou. Žralok v teniskách, nebo tygr. Tygr nemá tenisky aspoň. Tygr je krásný. Ačkej, ještě tady koukám na tu pandu, jak vypadala. Tak jakýho mám nechat maskota? Napište určitě do chatu. Po případě klidně můžete být, co jste na YouTube napsat do komentářů. Já mám ta, on má i ten zip zadu vidět! To je sakra velký zip. I vy, co jste na YouTube, můžete napsat do komentářů, který se vám líbil nejvíc. Mně se docela líbí Tigroslav. Tak, jak jsme na tom tady? Já nechci člověka, já chci tady, tak ukaž to. Jsme na tom bilancí. Sakra dobře jsme na tom bilancí. A já si troufnu říct, že klidně, kde se to zase zdražovalo? Kde to bylo? Tady. Je to ještě klidně můžeme zdražit, ha! A víte proč? Protože prostě můžu.
Tohle je jedna z nejlevnějších atrakcí, mi chcete říct. To je to přitlač, ty kokos. Pad type. Nový chodník, jo, ukáž. No jo, fakt že jo, už měli jsme 4, už máme 6 chodníků. Zajímá mě, jestli už tady máme nějakou tu water slide, ještě ne, ještě nemáme. Doufejme, že brzy bude. Tak. Loop of plane, sky sliding, top spin. A bych teď udělal jednu věc, že bych tady nějak udělal dopravu, tady ze předu, sem dozadu, abych si rád postavil tu jednu kolejku. Na závěr videa, lomeno streamu. A dáme safari transport nebo dáme monorail, vyberte si. Je to plus minus stejně drahý. Tak kterou chcete, abych postavil? Monorail nebo safari transport? Se nejvíc líbí slon. Jo, to bylo taky hezky. A ten tygr možná hezčí, člověče. A ten slon zase měl ten zip. To bylo dobrý. Safari transport píše Radován. Někdo nic jiného nepíše, tak dáme safari transport. Tak. Tam je vlastně důležitý jako první, abyste udělali nástupiště, kde ty lidi vlastně budou nastupovat do toho autíčka. Jo. Tak. Počkej, já chci ještě tu station, ale. Uděláme dlouhou. 1, 2, 3, 4, 5 by mohlo stačit, tady to není tak dlouhé. Tak a teď už to si myslím můžeme začít lehce zvedat nahoru. Jo, ono to safari ale nefunguje, že udělá mosty. Jo, teď mi to tady udělalo, ale takovýhle bordel. Jo, srovnáme. Monorailka by šla vejst i jakoby horem, že jo. Takže je to docela blbý na férovku. To nevadí. Nebudeme to dělat jako dopravní prostředek, uděláme tady prostě atrakci jenom. To jsem úplně nechtěl. Zvládnu to tady otočit zpátky? Už nezvládnu otočit zpátky. To znamená, že tady dáme takhle dva rovný. Cože? To mě štve. No, tady budeme muset dát tu menší. Pak tuhle. Stejně nevejde se. Nevadí, peču na to. Jim trošku zamotáme hlavu. No a největší sranda, challenge vždycky byla trefit se zpátky na ten začátek, že jo. Jsem tam. Tak, tady uděláme vstup, tady uděláme výstup. Tady používáme, že jo, tu dlažbu. Tak, dáme tady koš, který je uprostřed cesty. To dáme pryč. To je nějaký jiný koš v dosahu. Ha, tady na blinkáno, juhu!
Jinak taky to jde rychle, takže když je někde hodně nablinkáno, tak tam stačí dát uklízeč normálně manuálně. Normálně takhle vezete prostě do údržby těch zaměstnanců, jo. Je to bylo tady. Tak a najdete zaměstnance, takhle vezmete uklízeče. A tady těma chňapákama ho vezmete a dáte ho sem. A on to uklidí. Tyjo, máme hrozně moc lidí v parku. 571 lidí v parku. Kolik byl ten další gol? 600? Já myslím, že 600 byl další gol, ne? Jsme říkali. Ne, 500 byl další gol a 60 000 cena parku. Kolik máme cenu parku aktuálně? Jenom 27 000. Musíme posadit hodně atrakcí, aby ta cena vzrostla. Tak. Ani to testovat nebudu, rovnou to pustím. Dáme tam ještě než to pustím, tak tam dáme větší počet autíček, celkem 3. A ještě si tady můžeme vybrat, jak ty autíčka budou vypadat. Že buď tam můžeme mít military 4x4, safari 4x4. Dáme military, ty safari 4x4, protože těch se tam vejde 5. Ty safari, jo ty taky se vejde. Jo, ještě tam můžu dát takhle ještě za sebe, no tak. A myslím, že 4 stačí. Ty safari jsou lepší než ty military, podle mě. Tak. To se ostatní rozťapali, to se budou klízet. Já nevím, jak ty, ale abych do zvratku nešlápě, abych se jim vyhnul. To je jasný, ale oni to překračují, to nevidí, to jasně vidí, že to překračujou. Nebo nadlevitujou. Když jsem třeba stavěl vždycky horský dráhy vlastní, takový ty jenom pro ty otrlí, tak jsem tam vždycky měl uklízeče speciálně jenom pro ten daný typ té horské dráhy prostě. Protože tam vždycky bylo tak nablito v alejích, že... Ej, tady to je hezký. Jde tady taky změnit ty vozíko? Nejde, to je díky tomu, že to je vlastně příběhový. Taky se můžete podívat, co si lidi vlastně o ty atrakci myslejí. Jo. I hope isn't too scary. Že to není příliš to, že to je v pohodě. Když něco naceníte hodně, tak se tam ty lidi budou bavit o tom, že to je prostě jakoby drahý. Jo. Tady to třeba nemá žádný. Jo, třeba vidíme, že záchody jsou, že záchodu je potřeba víc. Jo, jsou too busy. Tady třeba zase píšou, že to má dobrou cenu. Víte, co to znamená, že to má dobrou cenu? No, že to máte zdražit, že jo? Takže záchody ještě uděláme jedny třeba někde tady vzadu. Když jsou too busy. Bylo tady, že jo. Toilets. Šup, tam s nima. A každopádně cenu záchodu bychom měli nechat, jo, jsou na nule. To je jedna z mála věcí, kterou vždycky v této týře dělám, že prostě záchody prostě zadarmo. Asi vám je jasný proč, že jo. Stejně tak je docela dobrý v těch informacích dát relativně levně deštníky, aby si lidi fakt kupovali. Po případě i mapy. Proč? Jinak tady ještě máte tlačítko synchronizovat všechny typy těch dat. Když postavím jinde informace, budou mít stejnou cenu, jako jsem tady nastavil. Ale proč? Pokud začne pršet, lidi z parku začnou odcházet. Pokud budou mít koupené deštníky nebo možnost si koupit deštník, tak nezdrhnou. Chápem se. Mapa. Pokud budou mít mapu, nebudou sám ztrácet. Jo. Tak. Co si myslíte o této atrakci? This park is really tidy. Jako stísněný, malý? Přeložit tidy. It's really tidy, že je to tam uklizený, hezký. Jo, tidy. Jo, počkej, já jsem to spletl s tiny. Já jsem si to spletl s tiny. Dobrý, moje chyba. Jo, tady si to užívají, hele. I want to go again. No, tak to je to nejlepší, co jsem chtěl slyšet. A tady je furt málo, proč? Užívaj si, chci jít prostě ještě jednou. Jestli tím, jak je to daleko, nebo jo, nemáme tady žádnou špatnou zpětnou vazbu na to.
prostě ty lidi tam nechtějí chodit. Přitom jako drahý to podle mě není. Já bych to viděl na One More Time, protože tam bylo trošku víc lidí předtím. Fuh, ty prachy mizej těho těma. No koukejte na to, jaký máme ocenění tady. Tady ta atrakce nám úplně moc jako nezvýšila cenu parku. Tak pojďme tu cenu parku trošku zvýšit, jo. Kolik máme penězí? Little bit. Hodně málo. Fakt hodně málo. Top spin to už máme, že jo? To je tohle to, podle mě. Jo, to je ono. To už nechci teda stavět znova. Tady už taky máme. Loop O-play, no podle mě nemám. A je to relativně malé. To mačkneme někam tady dozadu. Tak třeba jenom semhle, aby jsme sem ty lidi přitáhli. Vstup dáme tady, výstup dáme třeba tady. Ty kokos, to jsem fakt chtěl takhle, no. Fakt jsem to takhle chtěl, přesně tak, no. A přišel jsem dokonce na to, jak to postavit do kopečka. Když podržíte čudlík, tak nahoru dolů. Když držíte čudlík myši. To je docela dobrý. A já si ještě to ovládání jako fakt jako dost pamatuju, mě to docela překvapuje. Na to, že jsem to nehrál roky. Tak, co tady ještě máme? Velký ruský. Sakra, jsi řekl, že to je velký ruský kolo, tak jsem nemyslel, že je takhle velký. Kam ho prdneme? To není velký ruský kolo, to je obří ruský kolo, háje. Já bych ho otočil a fitnul bych ho takhle tady. Vstup dáme někam. Ty kokos, ono to nemá prostředek. To je na vraždu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fakt, že jo, sudej počet. Dneska nebudu spát. Z tohle dneska neusnu. Tak. To je dlouhá čekačka zase. No, že bych tam udělal normální. Jaká má dobrý plán. Čekaj, já to chci. Jo, já tam můžu dát ceduly, to je sice super. Tady entrance, tak. To uděláme trošičku jinak. Tak. Pink. Co myslíte, pane doktore? Měl ho tam. Tak. No jen co mi říká, jsem teko měl zaplatit jako tu kampaň na tohle, protože to bude drahý jako pes, ale tohle jsem zapomněl pustit. To teda, to konečně to vypadá jako... Konečně to vypadá jako nějaký zábavný park správnej. Kapacity 144 hostů. Počet otáček 1, stačí. Sandro se na to nečeká hodně lidí. Je hele, tady to zafungovalo. Čím ten na to, kolik tam jde lidí? Zafungovala ta kampaň. Můžu dělat ještě jednu kampaň rovnou, už ani na nic se nebojím, mám $272. To už moc atrakci nekoupím. Kolik atrakcí si ještě můžeme pořídit za $272? Tohle. Třeba.
nemám. Stojí 5 kilo. Takže to za chvíli vyděláme, jako ty peníze nám přibývají fakt jako brutus rychlus, jo. Tak, já bych to viděl teda, že v tuto tu chvíli asi najmeme ještě jednoho janitora. Protože, jestli se nemýlím. Ale neměl jsem dva uklízeče. Ty jsi měl dva uklízeče, že jo? Ten jeden zdrhnul asi, nebo já nevím, jsem si nějak nevšiml, že by skončil. Možná jsem mu nechtěně uklikl, propustil, nevím. Měli jsme dva uklízeče, už zase máme dva uklízeče. Jo, je to janitor 3, takže určitě jsme měli dva uklízeče. Tak, uděláme tady takovouhle uklidovou plochu, tady ty tím se budou překrývat tím kouskem, aby to asi tak mohlo i sedět. Tak, potvrdíme. Můžeme ho ještě trošku potrénovat, ať ho máme na dvojce. A když jsme u toho, tak ještě potrénu tohodle. Kolik stojí to další vytrénování? Kilo, tak to už do tebe neinvestuju, kámo, sorry. Security guarda taky potrénujeme. Oni jsou potom šťastnější, když jakoby... Jak to úplně nazvat? Když si jich jakoby vážíte, nebo já nevím, jak to úplně nazvat. Oni mají tady prostě taky potom ty svoje myšlenky potom, že jo. Čekaj, kde byly ty jejich myšlenky? Tady disciplinární řízení můžete dát, tyjo. Jo, děkujeme za váš názor. Děkujeme! Děkujeme za váš názor. Board. No to je sice super, že se nudíš, a co jako mám dělat, ty kokos? To ti tam mám jako nějaký lumpy dát, nebo? Já nevím, co s ním mám dělat, jako. Že? Laziness 57. Čekaj, na to se podívám na jiný. Ten má... Tyjo, ty mají hodně malej ten. Tak tohle je sakra velký lenoch. Počkej, to běrám disciplinárku, kámo. Kde se to dělalo? Kde se dělala ta disciplinárka? Já mu chci dát ty. To jde jenom uklízečům? Jo, to bylo tady, očkej. Ten je hrozně línej. Ne, tady je ty, tady je prstík ty. Čekaj, kde to bylo tady, to tady? Jo, línej lenoch. On zatím nemá úplně moc co dělat, že jo? Ale je tak, seš línej lenoch, tu máš. Ty. A ještě tě za trest proškolím a máš to. Tam jde udělat ještě. Já můžu mít fialovýho tygra, ty vole! Máme Deimos tygra! Máme Deimos tygra, juu! Co ti ještě můžu dát za barvu? Když co, je mi to jedno, seš fialovej. Tak. Co inspektor, ten by tomu by mělo být jedno, jak se má, ten vlastně má furt nějakou práci. Tak, ještě tady koukneme jednou na tyhle ty lumpy. Jseš furt laziness? No jo, dostal si ty a máš na jednou míni, viď? Tobě ty zatím dávat nebudu. Uklízečové jsou jako úplně mega happy, jak dva grepy, ty kokos. Co ty? Ty už jsi na tom líp? Já mu nemůžu dát víc než $20? Tak dostaneš ty a máš to, za to, že seš línej. Ach jo. Tak, mezi tím, co tady dělám ty, tak už máme další peňauze, takže konečně můžeme postavit, co jsem to chtěl postavit. Kde to bylo? A co to bylo? Jo, tady už to vidím.
Tady by to chtělo možná cestu doleva, co? To tam fitnu. Tak, postavíme tady Cestoslava a taky Cestomíra. Tak. A ještě čekací frontu. Jak vidíte, není to zrovna úplně intuitivní to ovládání, bohužel, jako je to takový... Někdy mi to hrozně vykakává. Ale co se dá dělat? Rotating Tower Coaster. Co to kurde je, to chci vidět, ukaž. A proč mi to furt dává tyhle, teď já jsem v tom výzkumu jasně, ale úplně jasně nastavil. Kde to byl ten výzkum? Nastavil, že to chci water rides, ty ostatní mám jako úplně rád, do háje, nebo... Ha, co tady budeš zkoumat, ukaž se. To ano, na to si tahle ta hra nikdy nehrála. Ale nikdy si ta hra nehrála, na to moje děti se tady nudí. Chápu, jak to myslíš, ale je to úplně to do tu chvíli cestný, no, zatím. Jo. A ještě nezajímá, co tady je ta Rotating Tower Coaster. 3400. Ačkej, jsem nechtěl. Chci vidět, jak vypadá nějaká už postavená, že jo. Bych se poloval! Ty kokos! Kam mi zmizly ty prach? Jo, já jsem vlastně postavil tohle, dobrý. Jsem se chtěl leknout, že jsem jenom kouknul na plánek a ono to zmizlo. Mě tak ještě napadá, že bych to mohl pustit. Jo, ty barvy jsou tady jasně viditelné, jak se měněj. Tak, co ty nové atrakce? Musíme zaplatit tuto hentu. Bilance je fakt jako dobrá. Ale musíme zaplatit kampaň pro to, jak ono se to jmenuje, Fairy Wheel, nebo jak ono se to jmenuje, kde já furt vidím ty názvy. Na tohle jsem úplně zapomněl vám to ukázat. Jsem úplně zapomněl ukázat, že se tohle dá udělat s tím, že jsem to vlastně vlízt do jakýhokoliv vozíku a tak. Čekej, to vám ještě ukážu. Třeba tady, jak jedou těma autama, jo. Já bych rád ale to přední místo. Kočička! Kočička! Jo, no. Zajímavé vypadá průjezd tím mostem, která mostem tím hrát. Houbičky! Mě spíš ještě zajímá tak, jak vypadá tohle. Ty kokos! Hele, když jako máme ty lidi, že tady ta hra vyšla v roce, když jsem končil základku a začínal střední školu. To je samozřejmě co, že už to je 20 let stará hra, vypadá na dnešní poměry furt relativně dobře, když to vezmete, kromě těch hranatých lidí. A furt nevím, jak se jmenuje ta atrakce. Kde jsou názvy těch atrakcí? Kde? A
A tady taky název, hele, tady Ičko. Kdo by to bylo řekl, že u Ička bude název. Takže tady uděláme tohle. Dáme tady Giant Ferris Wheel na 2 týdny a dáme to ještě semhle. Parenting magazine, mámo, jo. Ještě je to pro ty děti. Tak, potřeba bych, ještě vím, že někde byly jako výslovně myšlenky všech lidí v parku, ale já nevím, jestli to bylo v Trojce, nebo jestli to bylo v, ježiš, jak se jmenovala ta hra, která mě zase naopak hrozně nebavila. Od stejného výrobce, jako je Planet Zoo. Planet Coaster. Tidiest Park, vidíš? Žádný blitky jim nevadí. Já myslím, že to neukazuje ten progres, kolik už mám tu cenu, že musím furt do toho účetnictví líst. Kdyby dostali jsme na to nějaký prašule. Podle mě. Za tu odměnu. No jsem je taky udělal ty. Škoda, že jim nemůžu dát jednorázový prémie. Beginner run raged. Proč by si chtěl být naštvaný? Aha. Tak jo, no. Jo, to asi jak jsem udal to ty, to bude ono. Co ten security, furt se nudíš? Aspoň nic nedržkuje. Co ty? Haha, gross! Ještě, že ne standa, gross. I am sick on this task. Jsem z tohohle úkolu otrávený? Ty vole, má angličtina se začíná zlepšovat. No, hlavně on jako zatím není těch atrakcí tolik, takže oni se u toho... On jako jeden by to stíhal, blbě, když se rozbijou 2 na 1. Proto jsem dal 2, jo, protože občas prostě ty lidi jsou pak spruzelí, že musí čekat. Co dělá tady atrakce? Uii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 
To je ten druhej, ten se právě zastavil nahoře. Ježiši, fuj, tak jsou. Co si myslí o tom Ferrisville? Jako cena asi dobrá je, jako to by držkovali, že to je drahý. Vlastně nechtějí tam chodit vůbec. No. Kampaň finished a to bude prostě jakoby free atrakce, jo. Nevím, co s tím udělat ještě, no. Víme, co s tím udělám streamem přes hodinku, takže já vám děkuji velice pěkně za to, že jste tady se mnou byli. Já doufám, že vás dnešní video bavilo, stejně tak jako mě to bavilo tady streamovat, že vás stream bavil, popřípadě zdravím i na Twitch. A kdybyste chtěli hodně, kdyby se vám to líbilo, i potom uvidím nějaký rozumný ohlasy na Twitchi, tak si myslím, že bychom klidně mohli třeba za týden dát pokračování, protože tohle je pro mě obrovská nostalgická vlna, tahle ta hra. Užívám si to, fakt to užívám, jakože. Je tam samozřejmě i víc těch, scénářů potom, jo. Tady je Gold Rush, tady je potom závodnický, Box Office, nevím, co tam potom čekat, Fright Night. Popřípadě jsou tam ještě, když se kouknete. Počkej, jak takovou novou úroveň zpátky. Jo, takhle. Pak jsou tam ještě, že jo, i ty
z DLCčka, protože to mám i z DLCčka má automaticky, tak tam je potom ještě možnost právě si zahrát přímo ty DLCčkový. No, třeba by se vám to taky mohlo líbit. A nebo potom tam je ještě Wild, což je asi jedno z těch lepších DLCček, kde prostě řešíte kompletně jenom jakoby... Není to úplně jakoby Planet Zoo nebo něco takového, jo, ale je to fakt jako povedený. Hrál jsem jenom chviličku, kdysi dávno. Každopádně, mějte se krásně, zatím čau čau ahoj, přeju všem hezkou dobrou noc, hezký den, hezký večer, dobrou chuť. Záleží, kdy na to koukáte, nebo co zrovna děláte. Tak se mějte, ahojda.